závodu byl nejhůře dvakrát na třetím místě. Loni tady v tom prvním obřáku v Altabadi a pak také v roce 2022, 13. března v Krajenské Goře. Jinak sama vítězství. Nesmíme opomenout na velmi dobré výkony jeho soupeřů. Jan Kranec nakonec třetí místo. Pro něj je to další cenný úspěch a zopakování včerejšího výsledku. Po druhém místě z Val d'Isère, včera bez stupňů na čtvrté pozici, dneska je druhý Marko Švarc. No a teď už tedy král. Možná okoukaný obrázek, každopádně kdo hoví alpskému lyžování, musí uznat, že Marko Odermatt je prostě někde jinde.